Tak se nám začalo oteplovat. Jaro nám trošičku slibuje, že už se blíží. A tak jsme tadyhle s dcerou objevili na staré jabloni užovku zimní, nebezpečného toho tvora, jedovatýho. A cářině se vůbec nelíbí. Já si myslím, že ho asi zardousí. Co na to říkáš, cáry? Pozor na ní dej. Drž! Drž ho! Drž ho! Drž ho! Tak a jedovatý, nebezpečný had je zardoušený. Drž!